Vracíme se k dění kolem skládky v Čáslavi. Před 2 lety jsme s místními obyvateli vypátrali, že jim sem na černo vozí nebezpečný odpad z Ostravy. Provozovatel skládky nám tehdy tvrdil, že je vše v pořádku. Následně inspekce životního prostředí potvrdila, že se tu odpady evidují a ukládají v rozporu se zákonem. Nové vedení města proto na skládce letos provedlo kontrolu. Zjištění jsou alarmující. Zatímco intenzita navážení rostla, poplatky městu a Státnímu fondu životního prostředí za uložený odpad nelogicky klesaly. Nedoplatek za jediný rok dosahuje podle města téměř 3/4 miliardy korun. Jde o výjimečný případ nebo systémovou chybu umožňující obcházení zákona? Zjišťovali jsme podrobnosti. Naproti tomu ten další slide je ohledně... Na mimořádné konferenci vedení Čáslavy zveřejnilo první výsledky šetření. Jenom za rok 2018 kontrola prokázala, že na poplatcích za uložený odpad bylo město zkráceno o více než 200 milionů a Státní fond životního prostředí o více než 400 milionů korun. Provozovatel skládky tvrdí, že odpady využil k zabezpečení skládky a proto je nespoplatnil. Jenže zákon umožňuje takto využít pouze 20% uložených odpadů a jenom některých. Podle zjištění města společnost AVE, která skládku provozuje, nespoplatnila víc, než dovoluje zákon. AVE podle názoru Ministerstva životního prostředí postupuje nezákonně. Jo, to znamená, toto jsou všechno věci, které nás nějakým způsobem vedou k tomu, abychom konali, abychom rozhodovali, protože v opačném případě bychom mohli být my těmi, kdož budou označeny za nečinné a mohou mít z toho problémy. No tak vzhledem k tomu, že to byla částka za jeden rok, tak to byla celkem vysoká částka. Fakt mě to překvapilo, kolik set milionů v podstatě nebylo vybráno na zákonných odvodech. Je mi jasný, že kdyby tu částku město Čáslav dostalo, tak se staneme ze dne na den asi bohatým městem a ta částka samozřejmě bude možná využít na spoustu dalších bohulibějších věcí než na zvýšení zisku pana Křetínského. Společnost AVE nám k tomu rozhovor odmítla a v písemné odpovědi uvedla, že skládku provozuje v souladu se zákonem. Dále mimo jiné uvedla, citujeme, neexistuje důvod pro vtahování společnosti AVE.cz do politických bojů města. Já jsem přesvědčen, že stanovisko AVE, pokud vychází z toho, že nechce být vtahováno do nějakých politických bojů uprostřed města, je účelová argumentace, která má odvést pozornost od podstaty věci. A to je dodržování zákona. To úsilí, které vynakládáme, je vedeno pouze z toho důvodu, že jsme přesvědčeni, že nám tady unikají obrovské množství peněz a že je naší povinností postupovat s péčí řádného hospodáře ve prospěch města a občanů. Tento graf, ten v podstatě je ukázkou toho, kde tento malý sloupec znázorňuje množství peněz, které jsme za uložený odpad dostali v roce 2018 a tento obrovský sloupec vedle, ten znázorňuje to množství, které bychom podle našeho názoru měli dostat za rok 2018 na základě doměření původcům odpadu a ten rozdíl je diametrální. Vypátrali jsme, že podobný problém jako v Čáslavi se objevil také u skládek v Benátkách nad Jizerou, v Jindřichově Hradci nebo v Hořovicích. Tyto skládky shodou okolností také provozuje společnost AVE. Č-
Čáslav a Hořovice má stejný problém, což je skládka AVE. Jsou to stejné problémy a hledáme stejné řešení. Potřebujeme do obce dostat ty peníze, které tam přináleží. My máme vypočítaný za ty roky, které byly 17, 16 a 15, tam bude někde to k 30 milionům korun. To je takový, řekněme, minimum, který tam vidíme, že obec byla ošizena, okrácena o tyto prostředky. Vím, že policie České republiky se tímto problémem zajímá. Bohužel je to ještě celkem nedávno, kdy například místostarosta Voave tvrdil, že oni by nás nikdy našedili, počkáme, oni nám to možná dají a podobné argumenty. Takže těch příslibů, které vlastně nikdy nebyly naplněny, tam bylo až přes příliš. Také v tomto případě provozovatel skládky tvrdí, že zákon neporušuje a že nespoplatněné odpady využívá například jako konstrukční prvky k výstavbě skládky a podobně. Aby bylo několikrát vyzváno, aby doplatilo věci, aby vyměřovalo správně a pořád byla se ta argumentace toho dvojí označení toho odpadu. Jednou je to odpad, který je na zabezpečení té skládky, jednou je to na výstavbu té skládky. Ta retorika je tam pořád stejná. Konstrukční prvky. Konstrukční prvky, přesně tak. Od roku 2018 je proto stanoveno, co lze za konstrukční prvky vlastně považovat. Nově podle té normy se za konstrukční prvky skládek považuje například těsnění, potrubí, drenáž a cesty ve druhé fázi provozu skládky. Samozřejmě bližší vymezení je v té konkrétní normě. No, každopádně teď jsme v té mravenčí práci v podstatě dávat kraji podnět, aby doměřoval původcům odpadu ten poplatek za ukládání odpadu a doufám, že budou další správní řízení. Podobné řízení teď běží už i v Čáslavi. Krajský úřad Středočeského kraje nám k tomu rozhovor odmítl s tím, že se jedná o složitý případ. Správní řízení ve věci doplatků za uložený odpad vede také Krajský úřad Jihočeského kraje. Tady město Jindřichův Hradec vymáhá doplatek za uložený odpad již několik let. Prvním podnětem byla kontrola České inspekce životního prostředí někdy v roce 2015, jestli se nepletu, nebo 14, s tím, že podle jejich vyjádření došlo při technickém zabezpečení skládky k ukládání odpadů, který tam nepatří, nebo ve větším rozsahu. Víte, my jsme samozřejmě na to začali reagovat, začali jsme to zkoumat a v podstatě se bavíme v souhle okamžiku o ukládání odpadů z roku 2013 a 2014. Uplatnili jsme podle našeho názoru správný nárok na doplatek za ukládání odpadů, což za ty dva roky činilo zhruba 9 milionů. Nicméně provozovatel skládky se samozřejmě odvolal. Krajský úřad náš nárok zamítnul a my jsme se proti rozhodnutí krajského úřadu odvolali. A odvolacím orgánem je ministerstvo životního prostředí. A do dneška nemáme žádný stanovisko, který by potvrdilo nebo vyvrátilo náš nárok. Vědí vůbec na ministerstvu, co se na skládkách děje? Nevybrané poplatky by totiž mohly být využity, tak jak to zákon původně zamýšlel, v ochraně přírody, kde peníze chybí. Samozřejmě koordinujeme činnost s Českou inspekcí životního prostředí, která je naším hlavním kontrolním orgánem a Česká inspekce životního prostředí se na skládky odpadů a na jejich provoz prioritně zaměřuje. Tím pádem máme podrobné informace z kontrolní činnosti a tuto praxi týkající se vlastně překračování zákonem stanoveného množství nespoplatněných odpadů evidujeme. Problém ale je, že inspekce životního prostředí nemá kompetence kontrolovat finanční stránku evidence odpadů.
A maximální pokuta, kterou za chybnou evidenci může inspekce uložit, je 1 000 000 korun. V opakovaném případě dvojnásobek. To je v porovnání se zjištěnými nedoplatky skoro nic. Ten prvopočátek od nás je ten, že pokud uložíme teda pokutu za dle našeho názoru rozpor mezi integrovaným povolením a ukládáním, to znamená ty výše zmíněné konstrukční prvky, tak to je signál pro to, že v tom výkaznictví je něco špatně a že se teda buď nevyměřují a tím pádem nevybírají poplatky, anebo se vyměřují a vybírají špatně. Část poplatku za uložený nebezpečný odpad jde ze zákona Státnímu fondu životního prostředí. Ten ale nemá kompetenci správnost odváděných poplatků kontrolovat. Přitom, jak ukazuje šetření v Čáslavi, více než 400 milionů za jediný rok u této skládky nebylo pro Státní fond vyměřeno. Plošně tedy může stát přicházet ročně o miliardy, které by mohly být investovány do ochrany životního prostředí. Kdo kontroluje správnost odváděných těch poplatků pro Státní fond životního prostředí? Kontrolní kompetence v této oblasti mají obce a krajské úřady. Krajský úřad Středočeského kraje, na jehož území leží 3 ze zmíněných problematických skládek, ale tvrdí, že na kontrolu poplatků nemá kapacity. Kdo kontroluje krajské úřady, jestli správně kontrolují ty provozovatele skládek? A jestli to vůbec dělají? Tak metodickou činnost v této oblasti má ministerstvo životního prostředí. V některých případech samozřejmě jsou tady určité nedostatky, nicméně ta situace se zlepšuje z našeho pohledu. Víte, proč se ptám? Protože jsme narazili na to, že na krajském úřadě nám řekli, že na takové kontroly prostě nemají lidi ani peníze. Takže kdo to teda kontroluje, když odvod těch správných poplatků do Státního fondu životního prostředí, tady jde o obrovské peníze právě. Tak jak jsem uváděl, kontrolní kompetence mají ty instituce, které jsem říkal, to znamená krajské úřady a obce. Tam jsou ty kontroly prováděny samozřejmě v rozsahu, který dovolí kapacita těch úřadů. Nedůvod si představit, že by skládku měla malá obec, která třeba disponuje starostou, místostarostou, popřípadě nějakou menší radou a nemá ty možnosti toho, aby si to dělali sami. Ty materiály, které máme k dispozici, které jsme vůbec dostali, nejsou jednoduché rozklíčovat k jednotlivým původcům odpadu. Je to velmi složité. Stížit podvody a zjednodušit kontrolu by podle obcí mohla digitalizace dat. Jenže elektronická evidence odpadů není povinná. Někteří provozovatelé skládek jí mají, někteří ne. Tak my se nedomníváme, že je to úplně nezbytně nutné, aby to všichni provozovatelé měli v elektronické podobě. Kdybychom se lidově řečeno měli prohrabávat jednotlivými šanony, účetními doklady, tak není v reálných silách tuto kontrolu za 3 roky zpětně vůbec provést. Nárok na doplatek je po 3 letech navíc promlčen. Jsou to peníze státu, ptá, co ten stát dělá, když je nevymáhá. Porušuje se zákon. Ten zákon se asi bude porušovat nadále, bude to asi po celé republice se plošně, nikdo to nežaluje, protože by zřejmě bylo zdlouhavé vymáhání přes naše soudy, tak ať ten zákon teda navrhnou, ať ho zruší. Cítíme dennodenní zápachy, protože nejímají plyny, protože nemají povinnost jímat plyn, takže vypouštějí do toho ovzduší a znehodnotili tady nemovitosti vlastně celému městu a všem obyvatelům a znepříjemnili životní prostředí a hlavně se to zřejmě podepisuje i na zdraví. Jak jsme zjistili, na komplikovaný systém kontroly poplatků za uložený odpad na skládkách a na nutnost změny
upozornil Nejvyšší kontrolní úřad již v roce 2012. Ze závěru jeho kontrolní akce citujeme. Státní fond životního prostředí, který je příjemcem rizikové složky poplatku, nemá zákonnou pravomoc kontrolovat placení a odvody těchto poplatků. Neměl a nemá přehled o tom, zda obdržel poplatky ve správné výši. NKÚ zjistil, že v roce 2011 bylo na kontrolované skládky uloženo až 98% nebezpečného odpadu bez poplatku. Dochází tak ke skládkování velkého množství nebezpečných odpadů, aniž by byly do rozpočtu Státního fondu životního prostředí odváděny poplatky, které by mohl fond použít v oblasti nakládání s odpady, respektive v oblasti ochrany životního prostředí. Konec citace. My v tom novém zákoně o odpadech nebo návrhu nového zákona o odpadech vlastně budeme zpřesňovat tyhle problematické oblasti, ať už technické zabezpečení skládek nebo konstrukční prvky skládek, a zároveň vlastně navazujeme ten výběr poplatků na daňový řád a od toho si slibujeme zlepšení té situace. Tam je za správce toho poplatku určen Státní fond životního prostředí, tím pádem on by potom ty kontroly realizoval a měl vlastně kompetence správce daně. Od zmíněné zprávy NKÚ uběhlo 7 let a kritizovaný systém výběru a kontroly poplatků se v podstatě nezměnil. Do Poslanecké sněmovny sice míří nový zákon o odpadech, ale již teď je kritizován. Navrhuje totiž skládkování recyklovatelných odpadů prodloužit až do roku 2030. Po skončení natáčení nám z města Čáslavy přišla nová zpráva. Za kontrolované období 3 let dělá podle nich nedoplatek celkem přes 1,7 miliardy korun. Všechna tato zjištění posíláme předsedkyni poslaneckého výboru pro životní prostředí. O dalším vývoji budeme informovat.